Když jsme ještě u toho sportu, tak já tady mám téma, a jak tady často říkám, tak já sedu MMA a o víkendu byl UFC. Po hodně dlouhé době poprvé před fanouškama. Byl plný stadion v Americe a byla to skvělá karta. Akorát se tam stalo v jednom ze zápasů, nebyl to ten hlavní zápas, ale, ale už to bylo na tým main card. A dost, dost strašný zranění, kdy... A, Takhle, předem varu, vím, že tady třeba Josef Štěpánek hodí odkaz. Pokud nemáte rádi brutální zranění nebo tyhle ty věci, tak na to rozhodně neklikejte, nekoukejte na to, protože tam se stalo to, že jeden bojovník chtěl kopnout toho druhého, ten mu nastavil nohu, zblokoval vlastně ten kop a ten, ten, první si o něj zlomil tu nohu. A teď je vidět, jak se mu ta noha jakoby ozočí, a ještě vlastně on v tu chvíli to, to si nejde hmm. ani tak rychle uvědomit a on se pak na ní chce jakoby postavit. A jak už je ta noha úplně zlomená, tak se takhle jako přelomí a spadne a okamžitě, že konec. Konečne. A to byl první kop, ten, ten druhý bojovník mu nedal ani ránu. To bylo prostě první, co se stalo v tom zápase. A měl nějaký třeba na nebo něco Ne Ne, ne, ne to, hele, na a, a to to neměl. A Malo naposledy, co se to stalo? tak to vlastně s tím tým tím bojovníkem bylo naopak, že tenhle ten, co si teďka tu nohu zlomil, tak v tom zápase před, já nevím, před x lety zase jiný bojovník si to zlomil o něj. Hmm. Takže takový jako kruh, že se to trošku uzavřelo, ale tyhle ty zranění jsou šílený. A... Nestává se to často? Ne, nestává se to často, naštěstí nestává se to často, ale, ale, ty záběry jsou, jsou teda fakt strašný ty bojovníci se z toho dostávají dlouho, často to může znamenat i třeba konec kariéry. Protože jich, jako zlomíš to, to zlovením, no, úplně tak, jako že... Je, je, to, je to jako úplně, no. A ještě se na ní postavíš a tím si to vlastně jako totálně no. doděláš. Ale zase mi přijde i zvláštní, že... A je pravda, že ono v té dolní části tak svalů tolik není, že právě jsem si říkal, že to neudržej ty... Ty tam, šlachy, vazy uh, s, Tam a, se to podle mě nějak, nějak jako sejde, že jako tady ty věci, že se ta, ten kop nějak vykré, se tam prostě stávají, no, ale tohle je fakt něco, něco strašného. Samozřejmě ani ten druhý bojovník, který jako ten zápas vyhrál, tak z tohohle nemá radost. Ten prostě tam odcházel, říkal, ale samozřejmě pokud kdykoliv v budoucnu bude ten můj soupeř chtít si to zopakovat, prostě i když bude jedno, jak my budeme postaveni na žebříčku, tak samozřejmě ten zápas mu dlužím, prostě proběhne to. Ale, ale to se uvidí, jak prostě proběhne léčení a... a ještě, že to nebylo jako naopak, že by, že by třeba to způsobil on jemu, ale takhle to no, bylo, že se to jako způsobil no, sám. Takhle je to většinou. Takhle to bylo i v tom předchozím případě, že prostě je to jako vykrytý ten kop, a hmm. jde to kost na kost a prostě tahle se zlomila. Je to, je to jako nešťastná událost a jenom to ukazuje, jak je, jak je ten sport brutální hmm. a co všechno se v tom může stát, takže... Takže to bylo jako strašný, no. Josef Štěpánek, ten, ten podle emoji, který tam hodil, vlastně, tak, se, tak, tak mu to asi úplně nelíbilo. No. Ale odkaz tam nějaké vidím. No. no. Tam urči, určitě byl to jako Chris Whiteman, který, který mu se to stalo. Předtím tam byl Anderson Silva, který právě zápasil s Chrisem. A, a je to něco strašného. Doufejme, že tohle to zase dlouho v MMA neuvidíme, protože o tom to samozřejmě není ten sport o nějakých zraněních. Tomu, tomu se chtějí všichni vy, vyvarovat.